Aneta Kladivová po výhře ve čtvrtfinále tady na mistrovství České republiky v Ostravě. Tak Aneto, jak hodnotíte zápas? Zápas to byl dobrý, až na ten druhý set, kdy jsem vlastně měla 4-1. Trošku jsem zpomalila, nechala jsem soupeřku jít do hry, takže tam pak jsem musela nakonec odvracet i 3 setboly, takže to bylo náročné, ale naštěstí jsem to zvládla ve dvou setech. Myslíte si, že takový obtížný zápas, obtížná koncovka vám pomůže psychicky do dalších zápasů? Jo, myslím si, že jo, nemám moc zápasů nahraných, takže to, že jsem to zvládla takhle, tak určitě mi pomůže. Lot vám docela přál, narazila jste na poněkud papírově slabší soupeřku, to je semifinále, tak jak to berete? Jo, tak zase minulý kolo jsem měla druhou nasazenou, takže určitě jsem si to vybojovala. Jsem hrozně moc ráda, že jsem tady v semifinále, beru to jako jakou přípravu před ITF-kama, takže jsem ráda, že si zahraju co nejvíc zápasů. Zmínila jste, že jste porazila nasazenou dvojku, takže myslím si, že panuje spokojenost s vašimi výkony. Jo, jo, s výkony myslím si, že je to optimální, že hraju dobře a věřím si na tom kurtu, takže jsem ráda.